Právě se nacházíme v Ústeckém kraji u starého důlního díla Jáma Kovářská. Tady připojená trafostanice, která ještě nějakým způsobem asi funkční. Někdy v 60. letech, nebo dokonce 60. let, se tady v hloubce až 544 metrů těžil magnetit. Stejně jako na Měděnci, který je o kus dál. Na dole Václav Řezáč. A byly plány ty dvě důlní díla propojit nějakou chodbou. A čemuž ale nedošlo, protože v roce 97 se těžba zastavila a důlní díla se likvidovala. Takže je asi tuto. V současnosti slouží jako zásobárna pitné vody pro okolní horské obce. Také to vypadá za tou trafačkou. No, my se budeme podívat na tohleto. Zůstala tady krásná těžní věž. Zachová. Tady teda napsáno, že je objekt elektronicky hlídán, takže tam samozřejmě rovněž nepolezem, ale teď se na to podíváme. Tak informace, co jsem říkal na začátku, ohledně toho, že se to využívá jako zásobárna pitné vody, ta jáma, a kdy to bylo zastavené a že to bylo do hloubky 544 metrů, tak to jsem si zjistil právě jenom z map, kde to bylo popsané. Ale trafačka vzadu. A nevím, jestli něco bude vidět. A jo, co levu. To vypadá vevnitř. Ale to jáma. Se ale nedostaneme dovnitř, ani tam nepolezem. Já nevím, jak moc se dá věřit té střeše, takže na tu šlapat radši nebudu. Tamhle je vidět v dálce Měděnec, kopec i těžní jáma. Větrní elektrárny. No a my jsme tady. Konstrukce je bytelná, celová, nitovaná. Lana tu nejsou, pochopitelně. Ale kolo se točí ještě. Jo, jdeme dolů. Je vidět trámové vedení, vlastně nějakých těch zřejmě výsypných vozíčků nebo nějakých těch klicí, těžko říct.
který se spouštěly vlastně dolů do jámy. A zároveň se vytahovaly ven. Ono se dá slízt i dovnitř, koukám, no. Tady nebo nějaká fotobunka nebo něco takového. Pastička nějaká. Takže tuhle jáma. Tam je vlastně ještě patro. Pak jáma dolů. Tak jo. Kdyby tady byla fotobunka, tak tam musí každý holub tady pustit. Tak je alarm. Takže já si sledem ještě o kousek. Samozřejmě nemám baterku ani, takže tak. A nic, tadyhle bylo nějaký čerpací zařízení nad tím udělaný. Takhle to tu vypadá. Perfekt. Strop nevypadá úplně zle. OK, půjdem dolů. Takže je to pěkný, jsem rád, že jsem se sem podíval. Já jsem to v plánu hodně dlouho, ale nějak zatím nevycházelo. Takže vzhůru dolů zase. Tak jo, to bylo staré dvojní dílo Kovářska. No, hleda. Takže čau.